Ape je jednoduchý editor obrázku ovládaný pomocí mobilních senzorů. Projekt se skládá ze dvou aplikací. Jednou z nich je server se spuštěným procesingovým sketchem, druhou je mobilní aplikace streamující data senzorů. Mobilní apka obsahuje tři hlavní nástroje pro úpravu. Jednou z nich je sorting pixelů, kde jedna osa senzoru ovládá horizontální sorting, druhá vertikální a třetí přidává síť pro větší nedeterminismus. Druhým nástrojem je pixelizace, kde jde o snižování rozlišení průměrováním určitého počtu pixelů. A třetím nástrojem je shuffle, kde jde o přesouvání náhodných částí obrazu s tím, že vzdálenost a velikost části obrazu k přesunutí jsou opět určovány senzory. Výsledkem tohoto projektu je nástroj, který není zcela intuitivní na použití a výsledný efekt je tak víc náhodný.